špatná zpráva. Recenzent tohoto dílu odjel do Polska a kde je mu konec? Tady v těchto místech byl viděn naposled. Ozve se, neozve se? Do začátku nám zbývají už jen sekundy a já pevně doufám, až tam doletím, že tam bude. Ježiš, teď tady není. Tak já nevím. Tak pro začátek si připomeneme alespoň jeho jezdecké umění. Irenej Štalmach, vlastním jménem je Eš, je známý svou suverénní jízdou především na těžkých táčích. Bohužel nevždy dodržuje platné silniční předpisy. Možná proto tady taky není. Zprávu. Recenzent je Eš, prý v Polsku úspěšně vystupuje v roli agenta. Super agenta. Taky už se vám stískalo Popoldovi? No, tak ho tady konečně máte. Je opět připraven a ve skvělé formě. Ostatně jako vždycky. A vyřeší jakoukoliv složitou zápletku. Bla, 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 bla. No, není tu nic zajímavého. Vzhledem ke špatné kvalitě spojení vám recenzi přečtu raději sama. Tentokrát nám autoři připravili opravdu pozoruhodný případ. Polda, odpočívající po tvrdé dřině na společné dovolené v Tichomoří se sličnou agentkou, si dlouho neužije. Ozve se mu jeho starý známý vědec, profesor Santusov, vynálezce stroje času. Profesor se cítí díky svému vynálezu v nebezpečí, protože zneužití stroje času by znamenalo ohrožení celého lidstva. Náhled do blízké budoucnosti nám ukáže krutou pravdu. Svět je plný komunismu. Polda se pomocí vynálezu vydává do minulosti, aby zachránil zneužití stroje. Spolu s ním navštívíte nejenom dobu pravěku, francouzskou revoluci nebo Egypt, ale i budoucnost, konkrétně rok 2011. Hra má dobrý spád, dějově se vyřádíte, je to klasická poldovka, na kterou jsme zvyklí, takže nás kromě děje nemůže ničím zaskočit. Jsou zde ale zakomponovány obvyklé špeky a vy si určitě poradíte. Autoři opět vylepšili grafiku a zvuková stránka je jako vždy téměř dokonalá. To víte, jsem detektiv, mám svoje cestičky. Také druhou hru uvede náš recenzent až z Polska. Monsters INC, nebo máte raději příšerky SRO? V podstatě je to úplně jedno, protože výsledek je absolutně stejný. Za vším se totiž skrývají strašidla. Stop! Tady došlo na trase k omylu. Promiňte, žádné příšerky, žádná monstra. Nýbrž teď uvidíte obyčejné hvězdné války. Tato hra navazuje na Dark Forces 2 a jeho datadisk Mysteries of the Sith. Ve své podstatě jde o to, že náš hlavní hrdina Kyle Katarn obdrží depeši od vůdkyně rebelů. Depeše obsahuje rozkódované útržky komunikace mezi imperiálními důstojníky. Kyle se snaží přijít věci na kloub a je přitom donucen porušit i svou přísahu o nepoužívání schopností Jediů. Hra tím pádem nabíde té správné atmosféry světa Star Wars. Graficky jde o náročné a velmi propracované efekty, které se projeví nejvíce při osobních soubojích se světelnými meči. Na to, jak hra krásně vypadá, je skutečně s podivem, že běží i na méně výkonných počítačích. Vše je podmaněno originální Star Warsovou hudbou a příznivci multiplayeru si také přijdou na své. Venku před studiem již jaro netrpělivě buší na vrata. Míza se žene do korun stromu, ale my u nás uvnitř ve studiu máme stále Zimu. Martina Zimu, producenta počítačových her. Martine, vítám tě u nás. Ahoj. My jsme pro tebe připravili teďka hru Need for Speed. Krásně si ji užij a zahraj. A řekni nám přitom, co tě láká na závodní hrách. Tak závodní hry já mám rád, že vlastně tam se člověk může vyřádit.
to vlastně taková simulace teda skutečného provozu, i když teda bych se přiznal radši skutečný závod nebo skuteční závody. Na těch hrách vlastně člověk si může vyzkoušet fyzikální zákony, jak se to auto chová, hlavně to nestojí tolik peněz, jako když to někam vlastně pošleš mimo dráhu ve skutečnosti, takže to u těch her obdivu, že vlastně stačí restartovat nebo změnit, vyměnit auto, jede člověk dál bez problémů. My vlastně o tobě z dobře informovaných zdrojů víme, že ty taky závodíš. Tak, snažím se, pokouším se, teď jsem byl zrovna nedávno v Brně, kde se teda musím pochopit, jsem vyhrál ve sprintu na 400 metrů se svým autíčkem. Jinak teďka pojedu, už jsem na střeše, jinak teďka pojedu závod v Rakousku, rallycross si zkusím, takže takhle, různě. A máš pocit, že třeba ta počítačová hra právě, že tam nějakým způsobem simuluje ty fyzikální zákony, ti může vybrousit tu techniku, tvojí vlastně, kterou pak budeš používat v reálu? Určitě, dneska už jsou vlastně ty fyzikální zákony docela, bych řekl, dokonalý a jako skutečně člověk se až diví, co to auto umí a může si nastavit tlumiči, že jo, pérování, gumy a tak dále a tak dále. Takže není to vždycky na motnou výkonu, ale o celkovém sladění toho auta, aby to auto se chovalo přesně tak, jak má na té silnici i na různý povrchu. To se mi právě u toho strašně líbí teda, jo. Takže závody já můžu vždycky, nebo dost často si to střihnu třeba na 10 minut, člověk se u toho odreaguje, vybije vlastně tu energii a nemusí potom bláznit někde na ulicích, jak to dneska vidí, že lidi někdy jezdí jako šilenci a to skutečně provozu má člověk někdy strach, co si ty lidi dovolujou a jak jezdí. No. Na závěr opět voláme Polsko a našeho agenta. Zpravodaje? Nebo už milionáře? Haló, jsi tam? Milionáři, celá rodina. To by bylo něco, mít doma chromovaný vidle a přehazovat si prachy ze strany na stranu, aby se nezapařili. Trpět jako to zvíře nespavostí, protože ty boule ve štrazoku jsou děsný, ale kam to jinam spát? Co můžete od tohoto titulu očekávat? Je zde několik vědomostních soutěžních testů, které z vás vyždímu maximum z toho, co máte v mozkovně. Ale k věci. Čtyři testy jsou rozděleny na hop nebo trop, což je soutěž na dvě kola po 30 otázkách. Dalším z nich je soutěž pro jednotlivce na 10 kol po 3 otázkách a vy v ní můžete udělat maximálně 5 chyb. A zbývá nám miliardář, který má dvě verze. Pro jednotlivce a pro skupinu hráčů. V něm je nutno dojít co nejdál a bez chyby, protože každá rychlá sláva má ještě rychlejší konec. I když výjimky potvrzují pravidlo. Rezime. Má to příjemnou grafiku, je to nenáročné na hardware, ale náročné na mozek, takže držte se statečně. Přicházíte o vsazenou částku. Správná odpověď zní D. Už jsou z vás milionáři? Ještě ne? Dobře vám tak. Já jsem taky chudý a sám mám málo. Ale na druhou stranu, když vám tak dobře radím, mohli byste se mnou rozdělit, až to přijde. Já na vás budu taky myslet. Jirka Štalmach, Varšava. Tak, to je konec. Příděl her jsme vyčerpali, aniž by se tu recenzent fyzicky objevil. Zajímavá metoda, tenhle dálkový přenos informací. Co říkáte?